Zára! Zara! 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 Zara!
Hej, Bergy!
Už taky. Do ti balónu musíš. Musíme vyhrávat ty souboje. Stůj! Souboj! Souboj!
Šestka tady je.
Ahoj,
Nesmíš šuhnout, kamaráde. Pusť si to. Hraj dopředu. Běž! Neboj se! Hraj! Nemávej rukama, hraj furtí! Rozeběhni se! Zkuste tam dostat, skočí ti do. Výborně. Ha ha ha.
Rozvak, na co tam seš, to vidíš, ne? To nebylo dobrý, tere, kamaráde. Koukáš na to ze 3 metrů. Se bojíš, nebo co? Neboj se! Po zemi! Točíš se furt dozadu, buráku! Tam jsi sám! Vidu! Amir, back! Čaba, co tam dělá? To blázníš, Hrušo! Jsem zodpovědně! No, to... No, to jde 20 metrů zpátky. Dobře. Doleva, doleva! Eš, ale výborně! Zase! Kurva Štěpáne, delš, mě to, netahejte to! Nesmí tě utíct, výborně. To se nepovede. Jedna, jedna. Ne? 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 Ne
Počkej. Alex, musíš! Nezasekávej! Pozor, Big Macky na offside! To bylo mazácký, Beky, paráda. Erdo, ostřejší. Zastav si to! Jdeš proti! Neuhejbej! Nesmíš uhejbat! Člověče, když jsi chlap jako hora, neboj se ho! Jo, víc nahoru! Pozor na obside! Škoda. Je to dobrá, ne, já nebo nahrá. Dobrý. Oj. Co je? Seber to! Zkazí to! Pozor na obsaj! Buráku, pozor na obsaj! A ne, co jsi to teď udělal? Co je? Hrajem, ne? Nahoru! Výborně. A teď zaber. Výborně. Furt ho tlač.
Kazí to! Přepáne rámu! Tělo! Tělo, buráku, výborně, neboj se! Výborně, sám! Levou! Pojď, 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 pojď! Pojď, Alexi, máte levá, to máme zajištěný! Levá ruka, Bury, levá, levá! Tak pojď sám s tím! Míďáku, pojď si probol! Jedem, jedem, Pestič, pojď! Počkej, počkej, počkej. Jsi za bukem zase, kamaráde, nemůžeš tam takhle stát. Vykopne to a zapíská ti to. Uňa, spíš? Pojď, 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 Peti, hlavou! Hlavou, bojuj, bojuj! Pál! Jedem, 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 Perse! Tak. Ty vole, nech mu to! No, vidí. Pojď! Ty vole! Kurva zaber! Člověče, jděte jasně, že to tam jde jak pomalu. Dobře, dobře, Alexi, dobře, dobře. Pozor na offside! Vole, to jsou kopy. Amir, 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 hey! Oh! Shine, shine! Come on, come on!
Lajno, výborně, pusí to, pusí to! Subanku! Pomůžte si! Jo, to se nesmíš bát, ale hudu. Ješ! Neboj se! Luba, dělej, dělej, ale! Nebo proti míči! Pejdu, počkej! Janči! No něj ko... Buráku, seš za bukem! Kurník. Neboj! Rychlejce, máš to, kuku! Tak pojď! Pistel! Neboj se, Bekíč! Zastav si to! Vole, tohle je nahrávka. Takže dneska jsme přivítali trochu Žižkov, která byla 12. Dala 15 gólů a hodně jich obdržela, asi 25, myslím, nebo 24, tak nějak. Takže minulý týden jsme dostali takovou facku, jako když se dostaneme od rodičů, od Náchoda, takže celý týden jsme na tom pracovali, aby jsme ten zápas, co jsme neodehráli na Admíře, aby nám to neuškodilo. A já jsem rád, že kluci si to vzali potaz, protože teďka nás čekají vlastně 3 zápasy venku, plus ta dohrávka, takže ty 3 body dneska jsou, myslím, zasloužený zcela. Myslím, že jsme
bodů ovládli, obrana Štýlka pracovala velmi dobře, vys až nahoře Nick, který dneska konečně se mu povedla ta klíčka, to dělá na půl sraky, udělal vávně, tam může pak jedině penalta, samozřejmě do prázdním super. Ale samozřejmě oni taky něco měli, ale žádnou tutovou volovku neměli, takže na můj vkus jsme měli si myslím až do standardních situací a mrzí mě, že jsme to nedokázali zrealizovat jakoby už dřív v poločase ten druhý gól, aby jsme se zbytečně trápili, takže jsme nějakou dobu si na to museli počkat na ten druhý gól a potom od toho druhý gólu si myslím, že jsme hru ovládli a jak říká kolega, myslím, že jsme vyhráli zaslouženě a já si těch bodů velmi vážím a proto nás čeká těžká šichta příští týden na Bohemce, proto zvu všechny jako rodiče, fanoušky bytělského fotbalu, aby jsme, samozřejmě tu mají tajný přání, aby jsme to tam zvládli, jede s námi fanklub, takže pořídíme všechno, tohle to připravíme se na to psychologicky všechno v hlavách, aby jsme na tohle rychle zapomněli a od pondělí už od bodu, který už se budeme připravovat na Bohemku, takže klukům patří velký dík. Nikoho vyzvat nebudu, je to týmová práce tohleto, ale zvládli to kluci výborně, říkám, soupeř neměl nic, takže tři byli podělou zesloně nebidžovat, takže teďka to ještě zvládne mladší dorost a budem ten víkend spokojený oba dva, takže to je z mý strany asi všechno, takže kluci dík a připravíme se na sobotu do Bohemky. Takže čekal nás kvalitní soupeř, v minulým kole porazili Bohemku, takže šli jsme do toho utkání trošku s respektem, ale určitě ne s žádným strachem. Soupeř velice rychlý, přechody do útoku, prostě rychlý, tam to bylo výborný. Trošku problémy měli směrem dozadu. Nám se povedl vstup do utkání, rychle jsme, řeknu v 30. sekundě, jsme vedli 1-0, pak jsme nastřelili břevno. My jsme kombinovali, oni chodili do breaku, ale když jsme dali na 2-0, tak už bylo o utkání rozhodnuto. Přišlo pak střídání ze strany Žižkova a oni už pak, myslím si, na to neměli kvalitu, aby to po vystřídání, aby to otočili. Bohužel my jsme, skončilo to nakonec 3-0, ale když si vemu ještě, co jsme teda v ty druhé půli zahodili šanci, tak to mohlo skončit daleko vyšším rozdílem. Jsem rád, že jsme se sešli v takovémhle množství, to bylo úplně superový dneska, kdy řeknu za celou sezónu poprvé komplet, kdy tady bylo celá 19 nastartovaná, prostě všechny lidi, pak úplně jinak se staví sestava, jinak se mi to střídá, když mám na vybranou na 2-3 možnosti. Za to bych je chtěl určitě kluky pochválit a doufám, že to bude takhle pokračovat i ven, až když pojedeme příští týden na Bohemku, nebo až pak pojedeme v úterý na Admiru, že to bude i takhle vypadat, že to prostě bude 16 lidí připravených. Tak jsem smutný samozřejmě, těžko se mi to hodnotí, protože jsme měli dobrý dva zápasy za sebou, Třebeš, Bohemka, to všichni vědí, i trenér tady určitě si to všimnul, sleduje to. Chtěli jsme na to navázat, nepovedlo se nám to, vůbec se nám to nepovedlo, protože jsme chtěli hrát ze zabezpečení obrany dlouho na 0-0 a dostaneme v první minutě gól. Takže od toho se to celý odvinulo, že jo? Když prostě to chci hrát zatažený, vím, že jste dobrý, dávali jste všem 7, 5, 4, jo? Dáváte góly, máte tam dva hráče, že jo? Blažek a Bakera. Pozor, Bekera. Bekera, omlouvám se, Bekera, který dávají v každém zápase 2 plus 2, 2 plus 1, 3 plus 2 mají body, takže to jsme věděli, sedmičku jsme si nějak pohlídali, ta desítka se pak prosadila fotbalově, to už bylo za stavu 2-0, to beru, ale říkám, chtěli jsme hrát dlouho 0-0, dlouho 0-1, chtěli jsme hrát i 0-2 třeba, taky to bylo hratelný, nedařilo se nám to, naši útočníci nedostali míč, který chtěli jsme hrát do tandemu, z křídla, míč zpátky na vápno, pod druhou vlnu. Co mám říct, jestli si dobře, tak jsme nevystřelili mezi tyče za celý zápas, takže jako já nemůžu pomýšlet ani na bod v tomhle zápase, s pokorou jsem prostě prohrál a chci se odpíchnout do dalších zápasů. Prohra byla ještě milosrdná, bych řekl. No, nechtěl jsem to takhle úplně říct, protože to zase zkresluje, odevřeli jsme to, jo? Já jsem to překoupal ze 4-1 na 4-2-2, hráli jsme potom a pak jsme chtěli zkoušet i, že jsme hráli 4-3-3, no tak
Tak jo? Samozřejmě potom byli, to bylo znát. Jo, jasně, tak to každý, kdo rozumí fotbalu, ví, že když to hrajou ze zabezpečenou opravy, tak ty vaše šance přicházely. To už neberu. Od stavu 2-0 už to neberme, jo, ale do toho stavu 2-0 mě to mrzí, no, prostě, že jsme prostě vás víc nepotrápili, že tam nepadl ten gól, ty kluci by třeba za stavu 2-1 ještě mohli něco vyprodukovat ze standardky nebo něco, ale nám se fakt nic nedařilo. Byli jsme na to nachystaný i na všechno, ale nepotkalo se to jako s Bohemkou, no. Prostě jsem smutný. Spadne to za mě až v týdnu, až potrénujem. Jasně. A jdem dál, máme nějaký body, máme, nemusíme jako panikařit, no. Takže tak odjíždím, no. Dobré, ať se daří. Děkuju, naschánu. No tak super, dneska ten zápas se hodnotí opravdu velice pěkně. Vydařilo se počasí, hřiště v dobrým stavu, když jsme museli skočit na dvojku, tak to není vůbec tak nejhorší. Na to se nemohl nikdo vymluvit. Začali jsme velice dobře ten zápas, první minuta 1-0, ale jako musíme upřímně říct, že ten soupeř byl velice nebezpečný směrem dopředu, hrál to na breaky. Měli jsme s tím docela velký problémy, s tím návratem, hlavně přes střed hřiště, tam bylo hodně prostoru, ale obrana pracovala, se dá říct, nechci říct úplně na jedničku, ale bylo to hlavně bez chyb, bez takových zbytečných chyb, jako se nám to stává v jiných zápasech. Nedarovali jsme jim nic, měli jsme další šance, střelecké příležitosti, bylo tam hned po gólu, bylo břevno, zahrávali jsme snad 7 rohů, první půly byly, řeknu, velice nebezpečný, byly dneska Čaba, Kuba Novák, to hrál, řekl bych, dost dobře, jo, mělo to nějaký parametry, i když jsme teda si nedokázali pomoct směrem ke golmanovi, který tam pracoval v tom vápně velice dobře, dokázal nám to vyrazit, na to jsme nedokázali zareagovat. No, do poločasu, řekněme 1-0, ale po vyrovnaný byl ten první poločas. V druhým, paradoxně, když jsme začali sahat ke změnám, nebo dali jsme druhýho góla, to nás uklidnilo, trošku jsme se toho báli, co s tím soupeř vyrukuje, ale zkoušel to ještě víc do breakových situací, ale byli jsme na to připraveni, kluci vzadu opravdu to odehráli velice dobře, včetně v bráně Jarda Borel, který si odpustil zbytečné chyby, nebo nějaký prostě takový nedodělek, jak to bývá, nebo stává se to. No a dostali příležitost kluci z lavičky a zhostili se toho, myslím, všichni velice dobře. Snad můžu říct zaslouženě, krásný třetí gól, Nikolas Becker a tam vymíchali gólmana. No, a zasloužil si to za celé vlastně svoje vystoupení dnešní, protože byl opravdu vůči soupeři velice nebezpečný, nevěděli si s ním rady, dvě karty žlutý, pro ně byly ty žlutý ještě moc dobrý, protože se dostával do vyložené situací. No a v závěru zápasu, už když ten soupeř zkoušel vabank, tak jsme si vypracovali ještě několik, řeknu, víc než slibných šancí, nebo co jsme dokázali zahodit, je v tomhletom pohledu až trestuhodný, ale klobouk dolů před dnešním výkonem všech. Opravdu hodnotí se to velice pěkně a doufám, že za týden jedeme na hřiště prvního na Bohemku do Prahy a předvedeme tam prostě výkon a chceme tam hrát o body, určitě tam nepojedeme s nějakýma obavama nebo bázlivostí, ale budeme tam prostě chtít se předvíst co nejlepším světle a myslím si, že dnešní zápas tomu byl určitě hodně dobrou pozvánkou. Ještě jednou děkuju všem. Tak Blážo, zhodnoť tam utkání, jak se ti hrál. Myslím, že dnešní zápas byl hlavně ve znamení bojovnosti. Už to bylo i tím, že se hrálo v Chudonicích, trošku horší trávník, než jsme zvyklí třeba z hlavního, ale i tak si myslím, že jsem čekal, že to bude horší a bylo to docela v pohodě. Ani to moc neskákalo. Ze začátku jsme na ně nastoupili výborně, pěkná akce, dali jsme si balon po zemi, Voňas krásný gol zakončil. A druhou půlku to bylo nakopávané s obou stran už. Oni dělali chyby a my jsme toho využili a dali jsme dva góly další a 3-0 výhra si myslím, že zasloužená. Ty soupeř jako dneska nebyl na to, aby nás nějak víc potrápil.